Ahoj Rainbowňáci, právě se nacházíme na brněnském výstavišti, kde 20. srpna vypukne velké finále Rainbow Runu. Rainbow Run není jenom o zábavě, ale také o pomoci druhým. Proto máme projekt Daruj duhu. Dnes se zajdeme podívat za paní Alenkou a jejími trojčaty. Dobrý den, paní Alenko. Pojďte dál. Dnes jsme na návštěvě u paní Alenky, která má dceru Kačinku a tři kluky trojčata, Davidka, Vojtiška a Oldu. Poprosím vás, paní Alenko, můžete nám říct váš životní příběh, co se všechno událo s klukama? Káťa měla 8 roku, když jsem chtěla, aby nebyla sama a měla nějakým sourozencem, tak jsme se snažili pořídit nějakého toho brášku. A když jsem vlastně šla na kontrolu na kliniku, tak jsme najednou zjistili, že budeme mít 3 sourozence a nejenom jednoho. Ještě jsem tenkrát ležela každému říkám, protože to byl celkem šok. Člověk si v první chvíli říká, vůbec nevím, jak se to dá zvládat, jak to všechno dopadne, nemáte představy, jak to bude. Ale tak nějak jsme se dali do toho. Sice nám doktoři nabízeli, že můžeme zredukovat plody vlastně na 2, že většinou se stane, že to je u těch vícečetných těhotenství, potom někdy děťátko může být postižený, ale když mě zase popsali, jak se to provádí, tak jsem říkala, jestli má být postižený ty 2 anebo 3, tak už radši to nebudem riskovat. Celou dobu všechno proběhlo v pořádku, ještě jsem mají z kraje normálně pracovala a potom v tom 28. týdnu jednou noci začala otíkat plodová voda, tak jsme jeli do porodnice, kde byl takový rozespolej mladý pan doktor a naznal, že to není plodová voda, ať jdu ještě domů. A dojdu ráno až po laboratoř, až se to dá potvrdit. Tak jsme ráno jeli znovu a až na mě došla řada asi popolední, tak starší, zkušenější pan doktor naznal, že teda vy už paní rodíte. Ale trošku problém, protože kluci byli ještě hodně malí, neměli ani vyvinuty v té době plicní skrýpky, tak nebyli schopni sami dýchat. Tak mě hnedka nasadili kapačky na podporu těch plicních skrýpků a řekli, že by bylo dobré, kdyby vydrželi aspoň 2 kapačky po 24 hodinách. Ale kluci už po půlnoci se začali rodit. Takže jsme toho moc nestihli. A protože byli hodně malinci, tak hnedka do inkubátoru a když druhý den jsme šli na návštěvu, vlastně poprvé člověk viděl, tak doktoři povídali, tak uvidíme. Týden je rozhodující, jestli přežijou všichni 3. A potom to bylo 28 dní takových navážky, jak to, který zvládne se porvat o ten život. A tak tam vlastně strávili v inkubátoru skoro 3 měsíce, než jsme si je mohli vzít dom. A když jsme tenkrát skoro odcházeli, tak paní doktorka si mě zavolala, ukázala snímky z ultrazvuku mozku. Tam byly takové bílé fleky nebo skvrny a ona říká, to jsou odumřelé buňky právě nedostatkem kyslíku nebo neprokrvení mozku. Vašim dětem odumřely buňky v mozku, které už v životě nedorostou. To se prostě pak vyplní tekutinou a vaše děcka budou mít DMO. A já si tenkrát ani nevěděla, co to DMO je. V duchu jsem si říkala, že se určitě spletli, že kluky rozsvědčíme a ještě kluci se tam vyjdou sami ukázat ke dveřím, jak se doktoři spletli. Ale tak člověk tenkrát nevěděl za první, co ho čeká s takovýma diagnozama a vůbec netušil, co ještě může k tomu se přidat. Protože právě třeba DMO postupně se klukům všem přidala epilepsie asi do 2 letech života. Měli všechny diagnostikovanou. Davče díky operacím v inkubátoru nevidí, protože se snažili přilepit jakoby zpátky odchlipnutou sítnici, která zase taky jakoby se odchlipuje právě třeba silným
tlakem kyslíku v inkubátoru. Nevěděli jsme, že vlastně spastická kvadropareza, kterou kluci mají, tak jim postupně bude vytahovat kyčle, křivit jim páteř. Mají vlastně takové vytočené kotníky. Tenkrát jsme netušili, co ještě všechno bude. Tak vlastně první roky kluci vypadali jako normální miminka, nebo první rok úplně. Když jsme chodili na procházky, tak třeba lidi věděli, že nejsou úplně v pořádku, tak někteří se divili nad kočálem, ale oni vypadají úplně normálně. Až potom teda, když už měli ty dva roky a už se začali lidi divit, proč vlastně teda nesedil sami a nechodil, tak to člověku teprve si musel tak nějak přiznat, že už to asi jiný nebude, nebo připustit. A to víte, že z začátku si člověk přál, že třeba aspoň se posadí, nebo aspoň některý začne chodit. A tak nějak postupně si ty přání posouvaly a upouštělo se od nich. A asi čím dřív se s tím smíříte, že to děťátko bude takový, tak se vám asi uleví. Aspoň já bych řekla, když se netrápíte a nečekáte na nějaké takové ty pokroky nebo na ten zázrak. Ale berete ty děti už takové, jaké jsou. Kluci pomalu rostli, čtyřikrát denně s každým jsme 4 roky cvičili Vojtovku. To máte 12krát denně cvičení, tak to se nedělalo fakt nic jiného, jenom krmilo, vyslíkalo, cvičilo pořád dokola. K tomu byla to tehdy 8letá Káťa, která to taky těžko nesla. Ta si několik let přála u Ježíška, aby nějaký třeba neviděla místo Davidka. Nechtěla chodit za dětskou mobem. Vlastně od malička má hodně pomáhá. A je taková svázaná, bych řekla, hlavně s Vojtíkem. Taková naša dvojka silná. No, kluci rostli, začali jsme se, protože Vojta, přece jenom oni tam mají i mentální retardaci. Vojtíšek, by se dalo říct, nejmenší. Po našem se spolu domluvíme. On si takhle řekne, co chce. Ve škole říkají paní učitelky, že je strašně chytrý, kdyby mohl mluvit. No takhle třeba umí barvičky nebo i zvuky zvířat na podoby. No Davidek, ten má tu mentální retardaci taky a díky tomu, že nevidí, tak ještě vlastně tady ty podněty tomu hodně chybí. A Olda, ten od malička měl tu retardaci nejtěžší. On měl, když byl malinký, úplně takový jakoby svůj svět. On třeba ani na oslovení vůbec nereagoval. Fakt jako byl úplně tak mimo, teďka už aspoň ví, když řeknete jeho jméno, tak už se směje, ví, že mluvíte na něho, nebo už se raduje, dokáže. Tak jsme potom asi v těch 4 letech, protože Vojtěšek bylo vědět, že už se doma nudí. Jenom s náma, s mamkama, nebo s mamkou, s babičkama, s těma vychovatelkama, asistentkama. Tak jsme začali po Brně zhánět nějakou školku mateřskou pro takové děti. A obešli jsme všechno možné. Na kociance mě třeba tenkrát řekli, no ale oni jsou na úrovni miminek a miminko si nechte doma nebo ho dejte do ústavu, semka nepatří. V dalším zařízení mě řekli, my tady máme místo jenom tak pro jednoho ležáčka, tak vám vezmeme jednoho, dva si dejte někam jinam. Až tady právě na té Kamenomrýnské, tam je speciální škola pro děti s postižením zraku, což mají všichni kluci a kombinovanýma vadama. Tak tam je taková úžasná paní zástupkyně ředitelky, paní Pelikánová, a ona tenkrát říká, no my, protože je to ta mateřská základní a střední škola, tak my díky tomu, že máme málo děti jakoby do první třídy základní školy, tak zkusím zažádat ministerstvo, jestli bychom nemohli udělat třídu mateřskou víceméně kvůli nám. Protože kluci jsou 3 a tak v těch speciálních třídách jsou třeba, je tam 6-5 dětí, jakoby celá třída, tak my jsme půlka třídy. Tak se jim tenkrát podařilo zařídit, že jsme mohli nastoupit na tu Kamenomrýnskou a vlastně už teďka kluci jsou školáci. Už půjdou do 8. třídy. A to už máme odklad, protože všechny děti i takhle postižené mají povinnou školní docházku. Tak buď to, když můžete, tak musíte vozit děti do zařízení, anebo by musela k těm horším dětem chodit. Aspoň třeba měsíčně nějaká učitelka, prostě musí tam ve škole být. No a tak jako jsme se radovali ve školce, děti se užívali mezi jinýma. A došel 2008 rok a na jaře jsme, nebo už další dobu jsme pozorovali, že měl Vojtík na pravé noze takovou hrčku na lítku, takovou malou. A tenkrát naše paní doktorka obvodně říká, to byla asi cysta, ale radši to dáme pryč. Tak
na Velikonoce 2008, tenkrát Vojtěšek šel na ortopedii. Už přímo nás poslali na ultrazvuk a tam byla paní doktorka, která měla nad sebou takhle mediky. A jako dlouho to probírala vlastně tu Vojtěškovu bulku a něco říkala těm medikům a tak se tvářila jako, no všelijak. Říkám, paní doktorko, my už jsme toho tolik s těma klukama jako zažili, tak mi řekněte. A ona říká, no, to vypadá jako nádor, prostě to má takový zvláštní ohraničení, jak to bývá u těch sarkom nebo takových těch věcí. A říkám, no dobrý. Naštěstí pan primář, tenkrát pan profesor Pova, který Vojtěka operoval, tak si dal hodně z toho operací přípravy. Zkoumal na magnetické rezonanci ohraničení a prokrvení, aby se mu podařilo všechno vyřiznout. Tak tenkrát Vojtěkovi bulku vyřízli, poslali nás dom, že za týden máme dojít na kontrolu. To mělo být v úterý a v neděli ten pan profesor Pova sám volal a říkal, no, onkologie je pozitivní. Tak se on to zrovna věci sebou. A to jsem seděla taky zrovna tady na tom místě a člověk si říká v pěkný chvíli prostě, nevíte co dál, konec světa vás napadne, protože třeba vám honilo myšlenky, nevíte třeba, jak dlouho tam strávíte času, co bude s těma dvouma, co bude s Káťou, jak to všecko bude probíhat. Ale potom zpětně, když člověk na to vzpomíná, nebo to tak nějak probírá, tak jsme zase měli tolik štěstí, že ten Vojta vlastně za první přežil, za druhý všechno proběhlo tou lepší cestou, že jsme doopravdy chodili jenom na ty chemoterapie a na kontroly, že jsme tam nemuseli ležet třeba celý době, protože ty děti mají horečky, nemůžou ani dom třeba kolik měsíců. Tak to jsme fakt zase měli spoustu andělků, kteří nám pomohli, že jsme mohli za těma klukama vždycky, jak se dalo, tak být s nima doma. No. A i tam byli hodní doktoři, kteří se snažili co nejvíc uspůsobit léčbu a i tomu, aby jsme mohli právě kvůli těm dvou jezdit do. No, tak Vojtěk tam vlastně od dubna do listopadu jsme tak nějak bojovali. Potom člověk se měl rozhodnout, tenkrát mi bylo nabídnuto. Měla jsem se rozhodnout, protože on je postižený, nevytřebuje normální léčbu, jako zdraví děti. Protože každý typ nádoru má jakoby svůj protokol, podle kterého se normálně léčí, ale u Vojtěcha díky postižení hledali nějakou jinou cestu, protože by to fakt nedalo. Tak jsem si tenkrát během týdne, kdy se mu vytrhávali zuby a dělali všechny ty vyšetření před léčbama, port se mu operovával, tak si měla si rozmyslet, jestli mu mají nasadit léčbu starou, kterou se léčilo před 15 rokama, ale to zrovna řekli, počítejte, že se za chvilku vrátíte. A nebo jestli mu nasadí léčbu silnější, a to zrovna řekli, ale nemusí zvládnout vedlejší účinky. A vy si vyberte. To člověk ten týden přemýšlí, zjišťuje názory jiných. Třeba doktoři, když chodili na noční, vždycky se podívat, jako, jak co novýho a tak, tak jsem se i s těma doktorama radila. Říkám, mám strach, když vyberu jedno, pak se něco stane a řeknu si, proč jsem nevybrala tu druhou variantu a ten jeden doktor povídá, o to už potom nemůžete prostě takhle přemýšlet. A byl tam takový mladý pan doktor Citr Bart, který nás vlastně úplně poprvní měl na ambulanci a on jenkrát říká, nebojte, můžem bojovat s váma. No tak jsem si říkala, tak jdem do toho silnějšího. Ne, jsme tam byli hodní, snažili se co nejvíc, jo, aby jsme mohli jezdit dom a i třeba potom ozařování chtěli dát zároveň s chemoterapiema. Jenže Vojta díky epilepsii vlastně mu dokapala chemoška a okamžitě dostal epileptický záchvat. On když je unavený, tak dostávají ty záchvaty. Tak jsem je zase uprosila, jestli by nemohli ty ozařka aspoň až po skončení léčby, tak zase tím vyšli vstříc, tak jsme vlastně před Vánocema a i s těma ozařkama a ze vším končili. A to jsme vlastně ještě končili dřív, díky tomu, že Vojtík už byl potom tak strašně vyčerpaný, že po jedné chemoterapii dostal nějaký mega záchvat, kdy dojela rychle a oni se mi nevěděli, jestli ho ještě dovezl nebo co s ním bude. Tak skončil v poměrném spánku na áru. A zase ten pan doktor, co nás měl na starosti na onkologii, byl natolik rozumný, že sám řekl, že už prostě ty dvě chemie vám odpustíme, protože to příště už by nemusel zvládnout.
No tak jsme si prožili chvilku na onkologii, kde to já říkám, to je škola života. A každý, kdo si toho neváží, toho, co má, tak by tam měl jít na ten týden. A vidět tam všechno, o čem vlastně ten novopravský život je. No po onkologii zase přišli ti dva na řadu, protože potřebovali už vlastně spazmatem, vytahovali kyčle. Tak hnedka další rok se Olimek s Davidkem přišli na povolování abduktoru a opravy tady těch nožek, protože už měli vyskočené kyčličky, nevpávali bolestima kolikrát. A tak mi to pořád střídáme. Potom jsme byli na operaci vlastně s varlátkama, postupně kluci všichni. Pak Olda už měla operaci velkou, jakoby kyčle, kde mu dávali železa. Aby ten kyčelný klop zkusili vrátit zpátky do jamky. A tak jako postupně šel čas, takže vždycky chvilku, když se zadaří, tak jsme ve škole, to mají všichni kluky rádi, protože jsou takový sluníčka miláčci. Jsou usměvavé. A učitelka vždycky říká, oni ještě jiné se odevíjí, takový jsme. No a aspoň některý ho nám vždycky dovesl a tak. Říkám, no to je hrozně ráda bych, ale když vidíte, že jsme chodili třeba 4 dny do školy a teďka asi díky té epilepsii, díky, co já si myslím, nebo takhle se ptám, tak a i těm spazmatům, ty tělička jakoby jsou unavenější. A oni třeba, už jsme to zkrátili na 3 dny a vidíte, jak ty děcka odpoledne ještě veze, to už jsou unavení. Plně vám visí o hlavě a zase se snažíte, aby nepřišel záchvat epileptický z toho vyčerpání. Tak se to postupně s klukama všechno upravuje podle jejich možností a tak, co zvládnou, tak do té školy můžou. Mezitím jsme, protože nám hrozilo třeba, Vojto má vytočené takové kotníky, tak zase zjišťujete, jestli je potřeba ortopedickou operaci. Jeden doktor vám řekne, no tak to šmiklem, to nic není, a druhý doktor vám řekne, ale vaši kluci vlastně nechodí, nestoupem, nezatěžuje ty kotníky, to je taková víceméně kosmetická vada, tak si zase rozmyslíte, jestli chcete tohle podstupovat, protože to se odbere nějaký štěpspán, který dají do toho kotníku. Tak si říkáte, to fakt asi není životně důležitý a zbytečně za tolik bolesti. Oni vlastně od inkubátoru zažívají jenom víceméně bolest. Když si podíváte na jejich ruce a na paty, tak jsou rozpíchaní z většiných odběrů. A Vojtík potom díky té onkologii, tak byl na tom psychicky hodně špatně. On třeba, když jsme potom chodili ještě na kontroly, na magnetickou a takhle ještě těch 5 let, co vás sledují. Stalo, že došel na oddělení a dostal už jenom jakoby z psychického podnětu epileptický záchvat, který normálně mají ze spánku. Oni mají takový ten typ, že ze spánku většinou jsou v záchvatě a tenkrát jsme čekali dopoledne a najednou se dívám v záchvatu a ten pan doktor zrovna tam byl zase ten mladej, co nás přijímal a co nám tak nějak pomohl se odhodlat do toho těžšího boje. Tak říkal, on to může mít psychicky prostě z toho prostředí a z toho všeho ví. Nebo jenom viděl doktory nebo sestřičku, někdo se k němu přiblížil a úplně nechtěl na sebe nechat šáhnout a nic. No. Tak člověk tak nějak si říká, že opravdu všechno dopadlo tou lepší cestou. Také jste se zmínila v dopise, který nám přišel, že vám s péčí pomáhá maminka nebo dcera Káťa. Mohla byste nám popsat, jak probíhá celý ten den a co všechno obnáší ta péče s těma 3 klukama? No, když jezdíme do školy, což se snažíme aspoň 3x týdně, vždycky ráno je zavezeme tam a odpoledne zase kluci jedou domů, tak musíme stávat asi o 17:30, aby jsme stihli nakrmit. O 7 nakrmit obliví, po 7 vyjíždíme do Brna, protože musíme být ve škole v 8. To je jako normální škola s přísnými pravidlama. Tak to se tak brzo stává. Je skoro svátek, když odvezeme takhle všechny 3 a říkám, protože někdy třeba má některé v noci záchvat, spí, nebo teďka vlastně letošní rok jsme hodně strávili, kluci byli střídavě na operacích, tak vždycky jeden byl doma. Takže když odvezeme všechny 3, to mě pomůže mamka s Káťou většinou nakrmit. Mamka jede potom s náma do té školy, to mě pomůže ještě vyložit a pak si jede do práce, protože podniká. Tak já potom, když mám ten čas, tak buď to oběhám úřady, nebo jedu někdy nakoupit, nebo fakt doma v klidu, bez toho, že byste hlídala
Čekaj, zvuk zase znamená a letíte si náhodou záchvatu a tak. Tak třeba jenom, že dejte nebo jdete chvíli na zahradu a úplně si užíváte toho ticha v baráku. No a když, nebo potom o 2:30 nebo ve 3 hodiny jde zase zpátky pro kluky a to už mi pomáhají zase asistenti z organizací tady v Brně. Tak mi pomůžou ve škole je naložit, teďka jedou s náma dom a potom kolem 4:30 chvilku si kluci odpočnou, říkám po cestě, vydýchaj. A asi o 5:30 začínáme umývat nebo koupat, podle toho přes zimu je třeba koupeme ve váně asi tak 2x týdně, jinak je umýváme jenom v lavorku. A když se horka, tak každý den, aby se trochu osvěžili taky. Tak ti asistenti mě pomůžou takhle umýt, když se postihnu ještě některým nakrmit a o 5:45 chodí už zase jakoby ze služby na vlak zpátky. No a když nejezdíme do školy, tak kluci podle toho to je člověk nebudí, že? Tak se zbudí a kolem 7:00 také nakrmíte a o 9:30 chodí asistenti jakoby na dopolední službu, když jsme doma. Ti s nima zacvičí, nebo jakoby dělají bazální metodu, mají všechny různý protahování, cvičení. A když si ty 3 vystřídají kluci, tak je skoro oběd zase. Mezi tím tady vaříte, chystáte jídlo. Po obědě do 2 hodin kluci leží. To už mezi tím většinou ti dopolední asistenti zase jedou v 1 hodinu a potom na 2:30 dojde zase ta odpolední služba. Nebo teď při správně tady bývají někteří asistenti na celý den s náma. Protože mamka podnikala, dcera studuje vysokou a když nemá zkoušky, zkouškový období, kdy se potřebuje učit, tak chodí ku podivu taky na brigádu, tady do té organizace, odkud máme asistenty, protože mama nechtěla přibrat od bráchu peníze, když jsme lákali, že by mohla chodit na brigádu, mě pomáhat takhle. Tak ona chodí pomáhat jiným dětem a potom zase asistenti jiní chodí k nám pomáhat našima klukama. Taky má přítele, tak potřebuje s ním chvilku být, že? A snažím se co nejít, což jim dát tak nějak volnosti. A i té mamce, a i té Kátě. A musí se to řešit těma asistentama. Tak to taky pěkně naskakuje. No, jezdívali jsme třeba, když jsme bývávali ze školy doma některé týdny, tak jsme jezdili na hypoterapii. To měli kluci strašně rádi, taky jim to pomáhalo vlastně s uvolňováním právě toho stuhlýho tělička. Takže letos, jak jsme byli pořád některé po operaci, tak se to nedalo nějak stihnout na klouby. Jezdívali jsme na masáže k panu ke slepému masérovi, který dělá Bobenovu metodu. Máme tady doma takový vibrační lehátko, tak když je čas, tak aspoň na tu lehátku kluci jdou. Ve škole vlastně s nima cvičí rehabilitační. Člověk si říká všecko prostě. Všechno dobré, co se s nimi děje, aby tak rychle netuhli, protože mají vlastně to postižení na všechny 4 končetiny a to jim tuhne celé těličko postupně jak rostou víc a víc. Takže když dojedeme z té školy, tak se umí okolo té 6:00 se umytí a do té 7:30 se snažíme už, aby byli i nakrmení a lehnou si. Tam si zase ještě večer hrají a kolem 8:00 vezmeme hračky, namažeme nohy, aby neměli křeče, tak já říkám nějakýma kaforovýma mastičkama. Kam vy už jste jak důchodci namazat nohy a spát. A poté 8:00 už je ukládáno. Oni někdy neusnou hnedka, někdy ještě pořád potřebují si vykládat a hrát. A Olda je od malička taková naše sova trapidlo. On potřebuje úplně minimálně spát, tak Oldovi třeba buď to usne z večera a o půlnoci už je vyspaný a už si do rána vykládám. A nebo jednou se stalo, že neusnul vůbec, potom spal ve škole a to tému museli i oběd jakoby posunout. A fakt od malička s Oldřichem je problém na to spání. To je takový náš den, nebo vymyslíme nějaký doktory návštěvy, to je potřeba. Nebo když byli menší, tak se aspoň nějaký výlety nebo na dovolení se jezdilo trošku aspoň, aby člověk nebyl pořád a hlavně ty kluci pořád jenom doma vědře. A těmi andělky jste myslela lidi, kteří vám pomáhají jako zvenčí nebo kteří vám můžou pomoct nějak? No, právě jsem říkala, že jsme měli hodně štěstí za ten kluku život a za to všechno, co jsme s nima zažili, protože když bylo potřeba sehnat třeba na nějakou pomůcku, tak kamarádky došly s nápadem.
třeba udělat nějaký koncert nebo oslovili nějaké firmy a člověk si dělal starosti, ježišmarja, kde prostě vezmu peníze na to, co zrovna potřebuju pro ty kluky, protože spoustu věcí musíte doplácet a některé třeba operace vůbec ještě mě ani nehradí, ale vždycky říkám v pravý čas, došli právě tady ti naši andělci, které jsme víceméně poznali díky klukům, úplně cizí lidi, kteří vám najednou s váma zůstanou a fakt v těch velkách nejtěžších zase přijdou s nápadem a všechno se tak nějak samo prostě vyřeší a vy ani nevěříte, jak to všecko takhle je zařízené. A to jsou právě lidičky, úplně cizí. Kteří v dnešním světě, proto my jim říkáme andělci, protože dneska většina lidí se spíš zajímá o to svoje já, aby hlavně já v první řadě měl a málo kdo takhle myslí na druhý lidi, na cizí. A potom, že to jde najednou úplně někdo cizí a nabídne vám tu pomoc, tak to máte jakoby zázrak pro nás aspoň, kterýho si strašně vážíte a to je ty lidičky, protože jsou výjimky, tak nazýváme naši andělci, nebo jim říkáme. A zase na oplátku třeba na Vánoce se snažíme udělat den na tomu pohlednicu s fotkama a zase těm našim andělkům aspoň trošku nějak poděkovat. Protože víme, že nikdy vlastně nemůžeme vrátit to, co udělali oni pro nás. A tak to je s těma našima andělčkama. Přijdou, když je potřeba. Zázračně. A kdyby vám chtěl někdo pomoct, kam se může obrátit, nebo kam by mohl poslat nějakou tu finanční část? No, máme domluvený s paní ředitelkou z klubu Dvojčat a Vícerčat. Oni tam mají řízený účet pro Vícerčata v krizi, mám pocit, se nazývá. A je možné vlastně pod variabilním číslem, aby ten človíček, který by se takhle rozhodl, věděl, že doopravdy to bude jenom určený pro kluky. Tak tam máme variabilní symbol 333 a paní Klárka je natolik hodná, že třeba i dárcům vystaví darovací faktury, kdo by to mohl uplatnit a pomáhá nám vyřizovat tady ty papírové věci. My potom zase potřebujeme doplatit pomůcku nebo dojde faktura za asistenty, tak to paní Klárce přepošlu a mám tady z těchto penízků, který vlastně nemůže vydat jinak, jenom tady na prokázanou fakturu něco z toho uhradit pro kluky. Tak na náš pokyn, žádost, potom vlastně takhle z těch peněz radí to, co potřebujeme pro ty kluky zaplatit. V rámci projektu Daruj domů, který je o splnění snů a přání, bych se vás nakonec chtěla zeptat, jaké je vaše přání pro kluky a jak bychom vám mohli pomoci? Tak já bych si asi přála, aby jsem nemusela kluky nikdy dávat do ústavu. A aby se vždycky podařilo tak nějak zajistit peníze na asistenty, až třeba nebudu fyzicky ovládat za pár let, protože kluci jsou pořádní chlapy, tak abych měla dostatek financí na ty asistenty, aby mohli chodit třeba na denní služby a pomoct vždycky s těma klukama, aby nikdy nemuseli nikam odejít. A aby jsme měli pořád i nadále takový štěstí, jako jsme měli do teďka, když třeba potřebujeme zajistit ty penězky na operace nebo na ty kompenzační pomůcky nebo na to, co je potřeba, co přichází s tím, jak ti kluci se mění vlastně, aby vždycky se to nějak dalo vyřešit a ty penězky se daly dohromady. Jedno z přání byla operace. Jak operace to je, o co jde a jak to klukům vůbec pomáhá? No, právě díky tomu jejich hnutí tělička jsme se asi před 3 rokama na internetu náhodou dostali k nějaké operaci u Lozibat, kterou semka jezdí provádět pan doktor Nazarkin z Ruska. A tady ta metoda vlastně ty jejich zkrácený, zatnutý svalečky, oni takovým malinkým skalpelkem jakoby naříznou, ani nepřeříznou. A měsíc s těma dětima nesmíme cvičit, nesmíme masírkovat nic, prostě to těličko se musí nechat úplně v klidu, tak podle přírody. A oni potom naříznutí ty zamotané zkrácený svaly by se měly uvolnit a zase na chvilečku těm klukům se uleví od bolesti.
Hodně to pomáhá, třeba po první operaci Olda už měl předtím ruce úplně stažený, skrčený, jenom na prsíčkách, vůbec se nenatáhl. A po té první operaci ho donesli na postel z operačního sálu, on měl ruce podél těla a jsem říkala, to je úplně zázrak. A na každém klukovi po té první operaci byl vidět veliký rozdíl, Vojta třeba povolil palečky, natáhl nohy, které předtím už měl jenom skrčený. A Davča zase objevil najednou, že má jazyk, protože má stuhly a i vlastně tvářičky. Opravdu hodně je to vidět. A ty další operace už nejsou vidět tak strašně jakoby pokroky nebo úlevy, jako po té první, ale ty už spíš se snaží, aby to tělo tak rychle metovalo. Jakoby předcházet těm bolestem, ulevovat jim, aby ty děti vlastně pořád, že je to našponování, když si to sama vyzkouším, jaké je to zvláštní pocit, když máte natažené ruce, nebo když vás chytne v noci křeč, ty děcka tak žijí celý život. A díky tomu, že ti kluci zatím ještě rostou, tak tady tyhle operace doporučují pan doktor každých 10 cm, co děti povyrostou, opakovat. A letos už se chystáme na třetí, nebo chtěli bychom na třetí kolo s každým klukem. A víme, že asi zhruba tak po tom roce, roce a čtvrt, už třeba Olinek, jak má vyskočené ty kyčličky, vlastně ty okolní spaly ještě navíc odtáhnou, tak on kolikrát noci už probrečí, noci, loni se nám to tak stalo. To byly proplakané noci v bolestech a doopravdy se nám podařilo nahonem sehnat místečko, to je právě na té operaci. A viděla jste, že potom měl úplně klid po návratu. A je to krátká narkóza, vlastně za půl hodiny to děťátko je zpátky na posteli. Takže to neškodí ani těm jejich mozečkům poškozeným tolik, jako normálně třeba ortopedické operace, kdy potom kolik týdnů máte ty děti v sádrách a máte problémy. My třeba i s vyprazňováním. A zase je to taková lehká varianta, jak jim pomoct od bolesti hlavně. Slyšeli jste třetí příběh a poslední kousek darování duhy v tomto roce. Viděli jste ve všech dílech, že není jednoduché být v takové situaci a proto je důležité pomáhat si. Tento projekt je hlavně o plnění snů a přání.